Slavnostní položení kytic, zapálení svíček a uctění památky Josefa Valčíka a Marie Hrdličkové se uskutečnilo za účasti zástupců města Otrokovice, Zlína, Valašských Klobouk a klubů výsadkových veteránů z Holešova a Zlína. Pietního aktu se osobně zúčastnila také Vlasta Kadlecová, neteř výsadkáře Josefa Valčíka. Josef Valčík, Marie Hrdličková, dvě jména, dva různé osudy, které spojovalo to, že ve své podstatě vnímali stejným způsobem svět, dovedli vnímat nespravedlnost, násilí a na druhé straně pravdu a schopnost obětovat se svému národu. Oba dva měli různé osudy, nicméně v tom roce 1942 v období Heydrichiády se vlastně protnuli jejich osudy a oba dva zahynuli, aby obětovali své životy pro nás, abychom my mohli žít dále ve spravedlivější zemi. Takže v této chvíli naše obrovská úcta a jsem velmi rád, že občané nejen našeho města, ale i z jiných měst se sešli dnes, aby uctili jejich památku. A jsem moc rád, že rovněž také v letošním roce nebo v podstatě v loňském roce a některé aktivity přecházely i do letošního roku jsme v podstatě uctili výročí skončení světové války a že jsme své snahy zaměřili hlavně na děti, protože myslíme si, že my už jsme ve věku, kdy tyto informace máme a v podstatě vnímáme důležitost právě těchto okamžiků a jsem velmi rád, že děti se zapojili do těchto aktivit velmi vehementně. Závěrečné vyhodnocení projektu Experimentária se uskutečnilo ve střední průmyslové škole Otrokovice. Za dobu fungování tohoto projektu prošly experimentáriem stovky žáků, kteří se zábavnou formou seznamovali především s moderní technikou. Tak vlastně teď v červnu roku 2015 probíhá závěrečné vyhodnocení celé naší práci v rámci celého projektu. Ten projekt byl dvouletý. První rok jsme budovali naše experimentárium, v rámci druhého roku zde už jsme vodili návštěvy ze základních škol a to experimentárium využívali i žáci naší školy. Využívali ho ať už v rámci sdílené výuky, kdy opravdu chodili do jednotlivých předmětů, ale také v rámci kroužku. Jedním z mimořádných produktů projektu je i stavba automobilu, který vyrobili pod vedením zkušeného mistra sami žáci Otrokovické průmyslovky. To, že sedíme právě teď vlastně v tady tomhletom krásném autě, tak to je výsledkem práce našich žáků v rámci jednoho z technických kroužků, který vlastně celou dobu probíhal po celou dobu tohoto projektu. My rozhodně nechceme, aby celý tady tenhle ten projekt skončil vlastně tím, že končí právě tady tohleto programové období. To znamená, my chceme, aby experimentárium i nadále pokračovalo a jestliže jsme v téhleté chvíli spolupracovali se 7 základními školami tady z blízkého okolí, tak tuhletu spolupráci chceme rozšířit na 20 až 25 základních škol, které by k nám chodili, které by mohly využívat všech těch expozic, které v experimentáriu jsou. No a nechtěli bychom se samozřejmě omezit pouze na základní školy, aby k nám chodili na návštěvy, ale chtěli bychom získat co nejvíce žáků k nám do školy, chtěli bychom, aby si uvědomili to krásné portfolio oborů, které tady máme a některé z nich si vybrali, protože potom se budou moci zúčastnit tak krásných akcí, jako je například právě stavba tohoto automobilu. Perfektně. 13. ročník sportovního klání mateřské školy o pohár starosty města Otrokovice se uskutečnil ve čtvrtek na školním hřišti u základní školy Trávníky. Každoroční akce se zúčastnili děti ze všech 7 odloučených pracovišť mateřské školy Otrokovice a pořadatelem byl již tradičně Dům dětí a mládeže Sluníčko. Tato akce se opakuje už několik let, takže je to vlastně takový ročník pravidelný a je to akce o tom, že děti vlastně zúročí svůj pohyb, kterému se věnují v mateřské škole Otrokovice. Takže v podstatě je to o soutěžení, ale taky o zdravém pohybu a nezapojí se jenom jedno družstvo, ale zapojuje se vlastně celá mateřská škola, protože i diváci sportujou. Takže je to takové vlastně zúročení, co všechno děláme a co dokážeme a je to vlastně takové sportování fair play a srdcem. Setkali jsme se dneska na akci, kterou pořádá Dům dětí Sluníčko mládeže v Otrokovice.
ve spolupráci s mateřskou školou. Jsme hrozně rádi, že můžeme využít tady prostředí základní školy Trávníky, protože je přizpůsobeno. Malé děti si zde zkouší mnoho disciplín. Jde o to, aby si upevnili dovednosti a návyky v tom sportování, v pohybu, aby si užili krásného závodění. A myslím si, že toto dopoledne určitě vyjde krásně, protože děcka jsou výborně připravené. Učitelky mateřských škol celoročně pracovaly s dětmi, připravovali je k těm disciplínám, které jsme vyhlásili. A děcka to baví, děcka mají zájem, děcka závodí o dušu, běhají, překážky skáčou, hodmedicimbálem, je tady do desítky disciplín a předpokládám, že si na prázdniny už určitě nějaký ten dobrý návyk a tu dovednost odnesou a bude to fajn i v dalších školních letech, poněvadž někteří budou pokračovat ve školce a někteří už třeba ve školách, takže se ty dovednosti posunou a mohou využít také naší činnosti sportovní, kterou Dům dětí nabízí. Nabídka bude 1. září, už hotová úplně a myslím si, že opravdu zaměření na sport je dobře. Takže si dobře posportujeme, dobře pozávodíme a myslím si, že ve vzájemné spolupráci se hodně vytvoří a máme se na co těšit další rok. Otrokovice si vybrala portugalská fotbalová reprezentace hráčů do 21 let jako své zázemí při probíhajícím mistrovství Evropy. Tréninky probíhají ve sportovním areálu Baťov a ubytování spolu se zázemím zajišťuje hotel Atrium. Už při prvním veřejném tréninku se na tribunách sportovního areálu sešli na 200 fanoušků, kteří potleskem podpořili mladý portugalský tým. Bohužel nás vedení reprezentace nepustilo do zázemí, aby fotbalisté neměli narušen průběh přípravy na důležité zápasy. I tak se podařilo zjistit několik zajímavostí, například, že mají Portugalci vlastního kuchaře, či jejich vysoké nároky na přesné vyznačení hrací plochy, kvůli trénování standardních situací. První zápas ve skupině v Uherském Hradišti Portugalci zvládli, když porazili mladé Angličany. Polovina června je tradičně dobou krajského turnaje ve volejbale. Otrokovičtí volejbalisté pozvou na kurty na Trávníkách vždy jedny z nejlepších amatérských celků z celého regionu, aby se utkali o vítězství pod vysokou sítí. Vítám vás tady na 13. ročníku volejbalového manšaftu smíšených družstev, který se koná tradičně v červnu. Letos nám vyšlo vynikající počasí, máme sluníčko a teplota šplhá ke 30 stupňům. Máme tady 8 manšaftů ze Zlínského kraje, Zlín, Holešov, Napajedla, Otrokovice. Účast je dobrá a sportovní úroveň taky. Ten, kdo tady je nebo přijde, tak určitě ocení snahu všech hráčů, kteří v tomto počasí hrají výborný volejbal. Yeah.
Tradiční den dětí se uskutečnil v okolí zahrádkářské kolonie Radovánky. Stovky malých i velkých ratolestí v doprovodu rodičů či prarodičů prošly pohádkovým lesem, aby plnili nejrůznější úkoly. Na závěr je čekalo malé občerstvení i společná zábava. Organizátoři totiž letos připravili opět pestrý program.
Ojedinělý projekt v České republice Zdravý pohyb do škol se ve středu prezentoval prostřednictvím sportovního klání Prázdninové řádění. Toto dětské sportovní klání pořádají každoročně tři otrokovické základní školy ve spolupráci s městem Otrokovice. Vítězný pohár si v letošním roce odnesli žáci základní školy Mánesova. Na dalších místech se umístili základní školy Trávníky a TG Masaryka. Jsme na závěrečné akci projektu Zdravý pohyb do škol, prázdninové řádění, kdy tři základní školy z Otrokovic, Mánesova, Masarykova a Trávníky, předvedou jejich žáci to, co se naučili v rámci toho projektu v družinách, tady soutěží, mají tady soutěžní disciplíny a je to v pořádku. Město tento projekt podporuje, aby děti se hýbaly, aby byly zdravé, aby nedocházelo k obezitě, aby mohli naučili se sportovat, aby měli tu obecnou všestrannost. Sport je opravdu důležitý jednak k životu a jednak i k zdravému, zdravotnímu životnímu stylu.